To je obrovský problém. Ne, že by se nedostali, oni už jsou. Prostě pokud máte důchod 15-18 tisíc a dostanete fakturu na 20 tisíc zálohy za měsíc, to je strašné. Pro mladé rodiny s hypotékami strašné. Musíme to řešit okamžitě. To naše řešení, které bychom hned udělali, je následující. Ono jich musí být víc, ale jeden krok je důležitý. Stát se musí domluvit s dodavateli poslední instance, poskytnout jim nějakou půjčku a garanci a musí to fungovat tak, že se stanoví maximální výše, o kterou je možné zvýšit ty zálohy a nesmí se stát to, že jste platila 4 tisíce a budete platit 20, s tím si fakt ti lidé neporadí. A toto je jediná cesta pomoci těm odběratelům a prostřednictvím těch dodavatelů. Tam musí okamžitě začít jednat. A promiňte, a nějaká mimořádná pomoc, kterou navrhuje současná vláda Karel Havlíček, protože mezi těmi lidmi, kterým chodí ty šokující výměny, jsou. Říkal jsem víc kroků. Toto, když uděláme, tak těm lidem opravdu pomůžeme, protože snížíme ty zálohy, které se vlastně kumulují jak v důsledku zvyšování cen energií, tak samozřejmě v důsledku toho, že ten dodavatel poslední instance to musí dostat do půl roku a ne rozložit to do roku. Druhá věc je potřeba všem lidem co nejrychleji říct, nabídnout, vyzvat je k tomu, ať si toho dodavatele poslední instance změní na řádného dodavatele, tím se jim zase sníží ty zálohy. A pokud jde o ty dávky, my jsme řekli, že je možné využít příspěvek na bydlení, ale pokud mají být nějaké další dávky, bavme se o tom, ale nemůže to být tak, jak říká ministr Havlíček, to znamená plošně. Proč budeme pomáhat plošně všem, když teď v největší krizi jsou jenom někteří, kteří ale mají krizi takovou, že se dostávají do ekonomické chudoby. Těmi musíme prioritně pomoct.